Dobrý den. Pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit a to ze stejných důvodů. To řekl Mark Twain a my uh, s Pavlem Pavlušou Novotným s tím souhlasíme, veď Pavlušo? procentně. Protože často se přihodí, že dotyčné uh, nevymění včas. Na to, že by dokázali sami o své újmě včas odejít a vytvářejí situace, které pak dopadají na nás, na všechny. Mluvím samozřejmě povětšinou o politicích, ale o všech, kteří tak nějakým způsobem dokážou ovlivňovat naše životy. My tu vyprávíme historky a historii, které se často vůbec nestaly a předjímáme budoucnost, na kterou vysoce pravděpodobně nedojde, ale tak nějak to zkoušíme, protože my se tím bavíme a doufáme, že vy se tím bavíte s námi. Tohle je podcast Padouch nebo Hrdina, který pro vás připravuje Dataran. Já jsem Pavlína Wolfová. A tohle je tady Pavluša Novotný. Pavel Pavluša Novotný. Uh, já jsem si nenapsala úvod, protože no. je jasné, co se tady bude dít. My ano. jsme se dohodli, že pokusíme porovnat životy a kariéry Donalda Trumpa a Joe Bidena. A proč to děláme, Pavlušo? A proč to, to je než jasná věc. Více to tak jasná protože věc. už uh, dva týdny se diskutuje o tom, jak to všechno bude no. a o tom, proč Amerika nevygenerovala nic lepšího nebo nebo někoho mladšího, kdo by mohl být nejmocnějším to... mužem či ženou světa. Bavíme se o tom, jestli je to vůbec důstojné, hmm. jestli koho nám je víc líto. Hmm. Hmm. Mě je líto jenom jednoho. Mě, jako já jsem tady v tom celkem jasno. Jenom, dobře, Donald Trump je pro mě populista, člověk, který nastartoval vlnu šílenců a tomu je 78 roků, respektive 14. června, no, takže mu bylo 78 roku. Gratulujeme. Gratulujeme. Zdětličně. A Joe Biden se narodil v roce 42 v listopadu, takže letos by se měl dožít právě v době voleb, respektive ano, v měsíci 20. Volet, listopadu. by se měl dožít 82 let. Takže ten rozdíl mezi nimi je vlastně jenom 4 roky. Jo? A v té debatě to teda vypadalo upřímně řečeno navíc. A je možný, že v tomto věku každý rok jako hraje roli což je asi pravda. Každopádně viděl jsem fakt hezkou karikaturu, kdy Joe Biden seděl na tom nemocničním křesle a měl infuzi nebo něco podobného. A Donald Trump během té diskuze byl spoutaný a stál za ním policajt. Takže je to prostě člověk, který, Ztrácí měť ve své řeči proti člověku, který je obžalován a, a, a jako lže v přímém přenosu naprosto bezostyšně. A, a mimochodem, taky si plete spoustu různých men, takže to, že by byl no, nějak váš, jako byste. Uh, on to nikdo nechce slyšet, ale uh, jsou to dva staří pánové. No, ano. A zatímco jeden lže, mimochodem, to byla zvláštní debata, toho hodnocení, co no. jsem tak četla, uh, ten uh, fact-check, a tam vyšlo, že Donald Trump lhal 26krát a Joe Biden 8krát, což mě nepřipadá vlastně jako ani na jedné straně nic pěkného, akorát, že jeden lhal tedy víc. Konstantně. Konstantně. Ten druhý přerušovaně tedy lhal a ve finále se hodnotí stejně ne to, co tam bylo řečeno, ale jak to celé vypadalo. My tedy musíme říct, že to točíme dřív. A je možný, že demokraté ještě Zum Schwingen Kandidaten. Takhle to nefunguje. Na to jsem se ptala. Tam by museli ti delegáti, kteří v primárkách ano. rozhodli o tom, že Joe Biden je jejich favoritem a ta, uh, mluvíme o čtyřech tisících lidí, a oni víceméně rozhodli jednomyslně, že to má být Joe Biden. Tudíž tam by musel nastat nějaký proces, kdyby oni se odvolávali ano. na to, že v těch stanovách je napsáno, že to není v souladu s jejich svědomím. To je jedna možnost. Ano. Druhá možnost je, že Joe Biden hodí sám ručník do ringu a teď jsem uh, zrovna zaznamenala, že celá jeho rodina za ním stojí ale, ano. a říká, ne Joe, ale ti jeho poradci ho za to můžu, vyčerpali, hustili do něj nesmysly, neuměli mu poradit, nutili ho do defenzívy místo, aby šel do ofenzívy, ofenzívy a tak dále, a tak dále, ne, v jenom každém jen, případě. jenom připomeneme, ta konference ještě bude, jo, takže tam jako by se Ale to může... bude až v letě, protože no. ta, ta, ta záležitost je taková, že... Tady se událo několik historických věcí. Za prvé, diskutovali dva, kteří ještě oficiálně kandidáty ano, na prezidenta nejsou. Ano, ano, ano. Druhá věc, odehrávalo se to na půdě komerční televize a bylo to přerušeno dvěma reklamními v tebi, breaky. tebe byly zahraničářka. A za třetí, s promiň. Stavu. A za třetí. To je můj vliv si, na tebe. Ty jsi mi vzal úplně nic. Ne. A, za třetí, no, komerční. Komerční televize, dva kandidáti. A za třetí, to bylo vůbec. Nejdřív před volbami, kdy jo, vůbec se dva tím tí možní hmm. uh, američtí prezidenti potkali. Jo. Takže tam se stalo několik uh, těchto věcí a údajně se to stalo m s iniciativy demokratů hmm. A teď se bavíme o těch teoriích. Bylo to proto, že chtěli vidět Joe'a, jak si povede, aby mohli vzít ty záruční brzdu hodně. a začít přemlouvat ty delegáty, aby se k tomu postavili jinak, anebo jeho samotného. A nebo to tak nebylo. A proč na to... Proč na to naskočil Donald Trump v této situaci? Tam je zase teorie, protože asi o 2% a možná ani ne, zrovna aktuálně, jak si v těch preferencích vede, takže má pocit, že jede na vlně. Rozhodně, jak říkám, to, co tam zaznělo, nikdo vlastně neanalyzuje, nikdo hmm. se tím nezabývá. Jako by ti muži, nevím, jako kdyby neříkali nic, ale řeší se, jak do to u toho vypadal, jakým způsobem, jaký dojem to mělo a že Donald Trump dokonce, a to možná je ta vůbec nejvíc historická událost, poprvé v životě asi dvakrát v té debatě působil tak, že uklidňuje situace, hmm. říká pod Joe, Nebudeme, nebudeme, jako děti, no, když si tady porovnáváme golfové handicapy. Ale on to dělá, protože ho chtěl zesměšnit, že je prostě starý a že už jako není schopen vést tu debatu jako smysluplně. Ale diví se tomu. V době sociálních sítích je prostě mnohem důležitější, jak kdo vypadá a proto já prostě nejsem tak slavný a krásný, i když jsem krásný a slavný. Ne, no, ne, prostě sociální sítě už dneska Bavíme se vůbec o informacích nebo se bavíme o imidích těch lidí? No, Kdo, co vlastně Ale, ale tohle možná bude? není fair poznámka, protože my tady mluvíme o debatě ale my jo. dvou prezidentských kandidátů na komerční televizi. A já se prostě obávám, že když se podíváš na ty tu, na tu debaty, dohlíží jakási komise přes prezidentské no. debaty. A ta tady byla out of order, protože tady to organizovala na žádost těch subjektů soukromá televize, která dala svoje vlastní pravidla, vyklopila hmm. uh, na pódium dva svoje nejerodovanější novináře, hmm. moderátory a ta pravidla si nastavili, všichni řekli ano, ano, my s nimi souhlasíme, včetně toho vypínání mikrofonu, to je třeba je taková maličkost, Teď do toho vnesu to svoje, že jsem taky moderátorka. Řemezni. Když usoudí, že vypneš mikrofon, tak je tam jaká nějaká si snaha, aby ty lidi mohli v tom svém limitu doříct ty věci ano. a ten druhý mu do toho neskákal. Zároveň, aby tedy tam něco zaznělo a bylo to o něčem, tohle úplně chápu. Ale pravděpodobně chtěli pomoct Joe Bidenovi, protože co si budem. Hmm. A místo, aby mu pomohli, tak to, co se nejvíc kritizuje, je ten jeho festival obličejů, který nastal v těch chvílích, kdy měl vypnutý hmm. mikrofon a poslouchal ty nesmysly Donalda Trumpa. A nebyl schopen dělat... No, ty jako zlobíš, ale tvářil se, jako by tam vůbec nebyl. Mm, no jasný. A já se právě obávám, že to, co mělo pomoct, nepomohlo. Takhle to já čtu úplně na férovku. Naopak to tu věc poškodilo a myslím, že si oba vyšlápli někam, kam neměli zbytečně brzy. Já nevím, jestli bezprostředně budou nějaký výzkumy volební, ale co se týče výzkumu, těch, kteří se na to dívali, Té sledovanosti. Hmm. tak 67% těch, kteří to viděli z bleskového výzkumu pro CNN, hmm. řekli, vyhrál Trump. Tak takhle no. to je. Ale jo, no tak jasně, no. Jako zpátky k těm kandidátům prostě. Eh, Ročník 42, no, co na to říct, prostě. Ten člověk se narodil během druhé stojí války, no. Domávali se teďko na Spojené státy, znova. Druhý rok a, a jako... Eh, to je těžký, no, jako je mu přes 80 let. a... Víš, já jsem o tom přemýšlela, lidí... ono je to trošičku, když se díváš na některý třeba rokových hvězdy, jo, no, tak si říkáš, má on to ještě jako zapotřebí, tohle dělat tady se v tomhle věku, kdy Vypadá Rolling Stones. No, ne, jako zrovna o něm nemluvím, ale že, že když vypadá, jak vypadá, že si pověsí na krk kytaru a teď se tam potácí a celý je to vlastně víc smutný, než veselý. A na to jsem myslela celou tu dobu, protože. Si říká, že Joe Biden není žádný vořezávátko, ne. že je to uh, úctyhodný člověk no a že je odved pro uh, tu zemi, ale i pro celý svět, docela kus práce. A že vlastně si nezaslouží, aby byl takhle viděn v podvlíkačkách a analyzován způsobem, jakým je. Nicméně z nějakého tajemného důvodu. Není to on sám, kdo by si to byl schopen říct, ale není to ani jeho Jill, mm, na kterou mm, se všichni mm, obracejí, mm, že ona ho mm. tak trošku vodí po světě. A není to ani nikdo z jeho rodiny. A překvapivě to nejsou ani ti poradci loajální, kteří ho někteří provázejí desítky let. A to mě sám... vlastně úplně šokuje, jako tenhle lidský příběh, protože tohle všechno se nemuselo stát a nemělo stát, kdyby někdo řekl Joe, my ti děkujeme, ty tady seš v síně slavy všech lidí téhle planety, patříš do ní a pojď, pojď tam dopinkat ten golf. Ale, ale on sám třeba, a teď on skučím zbytečně dopředu, ale pak se k tomu dostaneme, on sám už chtěl odejít, ale rozčilil ho Donald Trump do té míry, aspoň to tvrdí, že na začátku tohle Dobře, ale má manželku, která přijde říká, Podruhý no, už se, pojď, jako, sedni si Dobře, tady ale si mohli, mohli a mu říct, že druhý už ne, ale to si myslím, jak kandidoval poprvé, že byl teď čtyři roky prezidentem, světu fakt jako To si prostě myslím, jo. A ano, teď ty poslední čtyři roky měli demokraté pracovat na tom, aby Vyprodukovali nového kandidáta. I republikáni. Ale no, i to se nepovedlo. Pojďme, my jsme slíbili, tady jsme Kči se tady zamysleli, my, my jsme teď tak mudrovali. Vždycky no, tam, to mi to, trošku, trošku to připadalo, jako po těch zápasech se sejdou ty lidi s tou elektronickou tuškou a analyzují, co měl hranáč udělat. No, neudělal. Kde to je to hranáč. Uh, nějaký fotbalista. Okay. Ne nějaký fotbalista. Reprezentant, který fakt neměl uh, dobrý šampionát. Takže neměl přes dívku hranáč, ale opravdu se tak jmenuje. Opravdu se jmenuje. Dobře, já jsem Hrabáč. No. Pan Hranáč. A prostě zkrátka dobře, dobře. dobře. kdo nic nedělá, nic neskazí. Je. To platí i o panu Hranáčovi. Ano. Tak, pojďme, pojďme zpátky do politiky, tam jsme si jistější. No já jo. Rozhodli jsme se, že se pokusíme srovnat ty dva ano. lidi. Ty si to vzal rovnou na komoru. Donald Trump, ročník 46, Joe Biden, ročník 42. Řekla bych, kdyby to. Odpovídalo z toho věcí žádná Amerika. Ale v tomhle případě okay. tak tohle je, tohle je Amerika. Dětství. Já začnu Bidenem, ty pak třeba převyprávějí Donalda Trumpa. Joe Biden se narodil do takové klidné rodiny. Narodil se za druhé světové války ano. jako nejstarší syn do katolické rodiny ano. na pomezí dělnické a střední i třídy. No. Jeho táta byl zvláštní. Jeho táta měl dobrý biznis za války a po válce dost schudli teda jako. Je to tak, Bidenu oci se během války v celku dařilo. Jeho stříc no, mu dal práci v jeho prosperující společnosti, která vyráběla těsnění pro lodě. No. Joe Senior odežel, odešel ze Skrentnu, aby řídil Bostonskou kancelář. Takže jenom pro představu, z menšího města do Bostonu, to prostě je jako. Žil si na vysoké noze, jezdil v rychlých autech, chodil na lov a hrál polo. No. To je prostě pěkná rodinka. Tak ty vlastně baseball ne, ale tak víš, co baseball hrajou dělníci. Jako tady prostě, když máš kancelář. Sorry, teď jsem narážil. I na baseball na... dojde, věř mi. <laughs> okay. S koncem války se karta obrátila. Po několika neúspěšných obchodních podnicích se vrátil domů, kde bral jakoukoliv práci, aby vůbec oživil rodinu. Prosím tě, tehdy oni právě bydleli dokonce umatčených. při tom slabý strašná potu když on bydlel jako u Tchýně. Přesně, tak bydlel, bydleli u Tchýně. A u Tchána, který byl ještě ke všemu irčaní, takže jim to pravděpodobně dávali trošku jako, nebo irského původu, tak jim to možná dávali trošku sežrat. Ale e, prostě, proto on říká, Joe Biden, a v tom je fakt ale šikovné, jo. On je takový trošku Bruce Springsteen, jakože, teda, zpěvám e, že on říká, Ej, jako on se umí strašně identifikovat s tím dělnickým prostředím, jo? s takovým tím jako středostavovským. Jo? Zatímco jeho konkurent Donald Trump se fakt narodil s diamantovou ližičkou v puse a měl těch lyžiček, jich tam 20 v té puse, nebo náhradní tak je Joe Biden, možná vedličky. Jo, ale Joe Biden opravdu jako se identifikuje s tady s tím prostředím. A mě vlastně napadlo, že už možná tak populární není prostě proto, že tohle prostředí končí. Ale byly časy, kdy prostě ve Spojených státech spousta lidí byla v dělnických profesích, byli to lidi v tom středním stavu. A jak on tady někde povídá, jo, ten Joe Biden říká, když se změnily ceny potravin, my jsme to posyťovali. Že prostě... jsme, my, jsme věděli, že se změní ceny potravin. A je pravda, že je otázka, jestli s tím může dneska vystačit. Já bych si myslela, že tohle nekončí, že tohle vždycky bude fungovat, ale zkrátka dobře, už možná tolik ne, víš, jako, že už ty lidi, jako, víš, jako, že už tady ten dělnický etos, nebo on, on hraje na ten etos takový ten jako, a, a, má pravdu, já jsem se vypracoval z ničeho, prostě, že tam je další věci, jak on... Už to, že oni byli katolíci, nebylo úplně no, jasný, tak. v té v době, době, to nebylo tak. No. V roce 53 se rodina přestěhovala do státu Delaware, no. později tam se stal za ten stát senátorem, ty tady píšeš, Kraj velký, asi jako Vysočina, menší než plzeňský kraj, že je tam asi milion lidí, nejmenší z 50 států. Tatínek začal pracovat jako zase, prodavač. To, tady jsou, ne, ne to, tohle už je Joe Biden, zase je Magetma, mimochodem pak se dozvíme, že ta holčička, která tam někde je, tak ta to nepřežila, ty dva kluci. No, tluce. to si povíme. No. V každém případě... Uh, když se vrátím k dětství Joe'a Bidena, tak ten tatínek v tom Delaware si otevřel obchod s ojetými automobily tak. a stal se definitivně součástí střední třídy. No, ale víš Zajímavost. Co? víš co, jako, když prodáváš v Americe auto, jako znáš to, to jako... No tak, ale není to ta diamantová žička. To ani rozhodně videčka, ne. ne. Ne, ne, to naopak. To seš tak trošku jako, dokonce bych řekl, tak malinko v polosvětě, nebo ne? No, nebo ne, no, tak... Můžeš si koupit už slušný grill, <laughs> takhle bych to viděl. Okay. A to v Americe je už uh, jako Jasný. statusová věc. Uh, zajímavost. Jako dítě měl Joe Biden vážný problém s koktáním. Ano. Čtu Miller Center. Jo, jo. Kvůli koktání se styděl a byl vrstevníky šikanován. Logopedové v mateřské škole mu pomoci nedokázali, tak se rozhodl zápas s koktáním vybojovat sám. Toto úsilí ho zocelilo a dalo mu ohromnou sebedůvěru, která prý místy přecházela až v lehkomyslnost. V průmyslovém skrentonu ve věku kolem deseti let se s místním klukem vsadil o pět dolarů. To bylo asi docela dost peněz že vyleze na vrchol haldy. Tu tvořil ještě doutnající odpad z uhelných dolů. Proto byla cesta k vrcholu hromady nebezpečná. Halda jej mohla pohltit. Joe to ale risknul a nahoru se vyškrábal. Jak píše autor jednoho z jeho životopisů, když se škrábal k vrcholu, už opět babek nešlo. Bojoval se strachem, ale připadal si nesmrtelný. Jo, Zase ten vodkaz, ten svíš na ty dělnický e, města, na ty doutnající e, haldy, kde prostě ta struska, nebo jak si tomu všemu říká, víš, jako on opravdu jako vyrůstal tady v tomhle prostředí, takže on celý život vlastně jel na tomhle, na tyhle stý vlně. On říká, ale já prostě jako dítě jsem tady se hrabal v uhlí pomalu. No ale ještě se vrátím k tomu koktaň, protože no. mě zaujalo, oni mu říkali daš, daš, no, no, jako jasný. pomlčka, jo, protože on mluvím. sám říkal, mluvil jsem jako Morzeova Beceda. Ostatní děti na mě koukali, jako by byl hloupý, vzpomíná nynější prezident. Jestli teda můžu být trochu zlej, co mě překvapilo, a to jsem nevěděl, než jsme se o tom, o tom bavili a studovali, on vlastně neměl nikdy moc nadprůměrný studijní výsledky. Neměl. To vlastně byl fakt průměrný až podprůměrný chlápek, student, no. Tady s odřenýma ušima vůbec. Ale jako. No, ale s odřenýma ušima. No, ale že to byl takový typ, který opravdu to vybojoval, jo? že on opravdu, jako, odnaučil se koktát asi sám, opravdu, ve v té době se s ním asi nikdo moc nemazal, s těmi getma, rozumíš, to byl rok 52, jako. To není jako dneska, když prostě děti jsou prostě neustále opečovávaný, A on vlastně zase, jako podobně jako další americký dream, prostě sportoval americký fotbal a díky tomu se stal populární. A nejen americký fotbal, tady bych poprvé zmínila, že měl rád i baseball a jeho nejlepší kamarád z dětství je Bob Carpenter, který uh, se stal později majitelem uh, Philadelphia Phillies, ano? A to bych chtěla podatknout. velmi slavný jo, tým. A, uh, ne, Phillies, ne, Flyers, to je hokej. Felice, zase, Felice. Že? Philadelphia Frierson, no, Ale nějaký. k tomu se, k tomu se dostaneme, Já. tak to prostě je. To znamená, on hrál ten americký fotbal zatímco, pokud se nepletu, Donald Trump hrál basket. A taky něco sportoval. On je... Tak ono v té Americe je to asi běžný, ne? Pojďme k těm rodičům Joe na Otec umřel v roce 2002, dožil se 87 let, narodil se v Baltimoru. Byl to člověk který uh, se zabýval nějakým biznesem, ale no. i Joe Biden říká, nikdy jsem se ho na to neptal vlastně on mi nikdy o svém životě nevyprávěl, to je strašně zajímavý. My jsme se o tom bavili, tam je jako není úplně jasný, proč za té války se mu tak dařilo a proč po té válce ne. A není to proto, že by těsnění na lodi přestalo být potřeba. Myslím, proto, prošvih. Něco prošvih, no. něco a něco pro Něco pro no. a, podle mě o tom Biden nechce, jako, nebo nějak se Rozhodně o tom, říká, o tom v nemluvilo, no, nebo o tom nechtěl nechce, o tom mluvit a říkal, že mu to táta nikdy nevyprávil. Pradí, Maminka, jo. Uh, se dožila 92 let. Ty tady máš v otázníkem dlouhověkost. Přijde ti málo, 92 let? No. To mi přijde fajn. Uh... 92 je fajn, když, když je ti fajn. Takhle si to myslím. To myslím, že do konce i života jí bylo fajn celkem. A ta rodina podle všeho byla poměrně idylická, přestože ten táta tedy se propadl no. o jednu třídu, níž Biden říká, nedokážu si vzpomenout na jediný okamžik, kdy mí rodiče upřednostili svůj zájem před potřebami svých dětí, řekl Joe o rodičích. Rodiče se snažili se mým třem bratrům i mně vštípit tři základní hodnoty. Rodina ví Víra odpovědnost za druhého i vůči komunitě jako i jako celku. A tak. Vzpomíná prezidentová sestra Valérie zase v rozměnu. No. Chci tím říct, že ať už je to hagiografie, jak říkáš, nebo to není. Jasně. Takže tady mluvíme o chlapečkovi, který koktel nežil si úplně skvěle a byl katolík a byl z úplně jako idylické rodiny, kdy ty rodiče dělali to, co měli a totiž starali se o svoje děti to a zajímali, jo, se, zajímali to se o svoje děti. Jo a třeba se na něj moc nezlobili, že byl podprůměrný student a když přines, předpokládám, ten diplom z těch práv, tak to spolu oslavili. Podle mě důležitý bylo, že fakt to byla katolická rodina v tom tradičním smyslu, v tom dobrým a tradičním smyslu slova, to znamená, že na něj dávali pozor, chodili do katolických škol, což samozřejmě může přinést sebou i různý problémy, ale taky samozřejmě určitou jako kázeň, nebo ne, nechci říct kázeň, ale komunitu. Zatímco Donald Trump se narodil v Queensu jako čtvrté z pěti dětí, o té stříbrné, se kterou si změnila diamantovou, jsme tady mluvili. Donald Trump často na sebe sám vzpomíná, jaké byl dítě, říká, když se podívám sám na sebe v první třídě a teď nevidím moc rozdílů. Povahu mám v podstatě stejnou, tam se bych jenom doplnila, že tam mě byly velké problémy ne, s chováním. Ne. I jeho tatínek říkal, byl to docela drsný kluk, byl na vojenské akademii, ale nakonec v armádě nesloužil a mířím k těm rodičům hmm. té diamantové žičce, protože tatínek Frederick C. Trump, který umřel v roce 99, hmm. byl zkrátka a dobře velmi bohatý člověk. Vydělali v pohočistinství, tady čtu nějaké slovo, které nemohu přečíst. Můžeš. Měl bordely? To nám říkal přece tady, když jsme dělali Donalda Trumpa, tak jsme tady S měli Máše Klvaňu, tak já jsem to jako cudně říkal, že jeho Předci Donalda Trumpa měli pohostinství a právě a Tomáš to Kellyho. V případě na tatínek, úspěšný stavební podnikatel, Workoholic. V New Yorku už, už v New Yorku, jo. New Yorku New York mu v podstatě ležel u nohou, stejně tak jako starosta New Yorku, co si budeme Přesněta. povídat. Nicméně byl velmi přísný, takový chladný a podle všeho nepříliš empatický a jednoznačně tedy alkoholik. No, Hmm, nevím, jestli on, ale každopádně jeho syn, který na alkohol skončil jako a dojel. On byl, on, tady jeho vnučka Mary říká, Usod, že od otcovi Donalda Trumpa, bavíme se jeho otci, vysoce funkční sociopat, který si snažil využívat všechny kolem sebe ve svůj prospěch. Mně to tak přijde, jestli to není vlastně definice jeho syna Donalda Trumpa, to znamená člověka, který se uchází o to být pod no americkým a teď prezidentem. Tam tenhle tatínek a k tomu maminka, no. která o, trpěla osteoporózou. Nefungovala tudíž v důsledku té nemoci úplně tak, jak no. by maminka asi fungovat chtěla. No. A především trpěla nedobrým manželstvím tady s panem uh, Trumpem Psychický Seniorem. Problem, Tahle maminka umřela v roce 2000 a vlastně, ačkoliv na začátku příběhu to byla jako dravá, silná holka, která, uh, jestli se nepletu, na no. Přesně tak. Což no. musí být teda... Chtěl si být prdela, na Hebridách, to. to je ostrov, který je blíž uh, na Island no. než do Londýna. No, no. Tak tam sedla na loď, odjela do Ameriky jako mladá a pokoušela se tam protlout a potkala někde na nějakém večírku, protože v New Yorku měla sestru, tady tam vzala. No, no, no. pana. Frederika Trumpa, majitele, pardon, Frederika Trumpa, který tedy byl stavebním podnikatelem a Ale spolu... I měl nemovitosti, no, to bylo a majitele. spolu pak měli děti a to je maminka. Takže maminka moc nefungovala v důsledku té nemoci a trápila se s tatínkem, který byl mírně řečeno neempatický. Kdežto na druhé straně jsme měli funkční rodinu milující. Relativně funkční určitě, no. Milující a pečující. Takže tohle je zázemí Donalda Trumpa, ta uh, idylka, ať už je to geografie celé, nebo jenom kousek, ta jde za Joem Bidenem. Hele, ale Takže on... jsme probrali to dětství. Ale oni opravdu jsou fakt dvě rozdílné osobnosti. Ne? Dvě rozdílné osobnosti to potom z rozdílných dá, no. poměrů no. a s rozdílnou porcí lásky, myslím si, od těch svých rodičů. Pojď, posuneme se dál. Přijdou tvé tvoje nejoblíbenější pasáže, protože my tady o nich mluvíme s velkou péčí, o jejich dětství, ale co nás zajímá, je ta kariéra. Protože ano. ani ty kariéry... Se vlastně nepotkávali. Tady budeme mluvit o jednom, který byl kariérní politik ano. a o druhém, který to prostě dojil, abych tak řekla. Je to tak. Ano. O, o biznismenovi. Kariéry si necháme za chvíli. Sledujte nás dál. To budou Pavlušovi nejoblíbenější pasáže. Děkujeme, že s námi zůstáváte hypotéky, nápoje, pánské obličení, hodinky, balenou vodu, golf, čokoládu, televizní produkci, bytové zařízení. Víš, je takové jako sagvantofy amerického provozu. 12. června 2018 se v Singapuru jako první americký prezident setkal s vůdcem KLDR, Kim <laughs> jong se to podiví, no. Divný, tlustý chlapy, jako, který mají tendenci k tomu být diktátoři. No. Tak já si myslím, že každý psycholog by ti řekl, že Každý, kdo dělá tohle práci, chce být americký prezident, musí být trošku jako psychopat. Pokud chcete znát příběhy politiků, kteří žijí s kočkami, radí se s mrtvými psy, zahrabávají vlastní děti do písku, anebo spí s příbuznými a třeba zkoušet pochopit jejich motivace, proč to dělají, a často ani neskrývají, něco to stojí. Konkrétně 149 korun měsíčně. Tím říkáme, že děkujeme, že s námi jste. My jsme s vámi taky rádi. Ale když si koupíte předplatné, naše vztahy je to jen vylepší. Předplatit si nás můžete na Hero Hero, Patreon a Gazetisto. Děkujeme, pokud zvažujete vytáhnout bankovní kartu, protože ano, pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit ze stejných důvodů, ale možnost kvalitní zábavy a poučení je moudré si zachovat. Jsme tu a děkujeme vám za přízeň.